Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního speciálního informačního videa. Je tu vlastně video na, jak bych to tak jako řekl, je to video k 5 odběratelům, nevím kolik jich mám, ale nejdůležitější je, že je to tak, bude nový videjko, ano, to jste všichni chtěli, bude video, bude nová série, a to, tipnete si, bude to samozřejmě, to bude, tipnete, tipujte, tak dělejte, tipujte, dělejte, tipujete, no, už jste si dotypovali, to máte štěstí, protože je to Volt Z, bude to tak nějak video z Volt Z, jsem první, kdo to udělal, aspoň si myslím teda. Děkuju vám teda, že jste to zhlédli. A jako tak děkuju za shlédnutí. Určitě už si ke mně dejte odběr a ahojky.